hecho. Ahora tú tienes que correr en polvo, ¿crees? Zvedni to. Pojedem tak. Nebo můžem tu má rovno, jo? No. Tam nejde, čurat si. Dobré. Však jasně. Čo? Jebni to tam je. Plný. Teď jedu má plný, hej. Kurva, kam jedeš, vole? Aha, pičo. Kurva. Však šulí, než to mi úplně tu vypadlo, do piče. Zpátečka. Tak si. Já píšu, kona, jde mi to fakt, jo. Tak, a teď ještě, už toč kolem, tak. No, dobré. Dobré to. Já jste pane učili. Ještě kusek. Takže nejdeš úplně na tu. No, ještě. Dobré? Dobré, no, dobré. Čo? A střílej to. Tak si tam kost. Dobré. Dobré. Kurá, tam je potok. Čo? Jo, jenička. Nemusím přepadne tady. Nespadne tady. Jestli si na to věříš? No, dobré. Přijde dáme.
tak dobrý ten foťák není, jo? No? Zas tak dobrý ten foťák není. Ale bolo to vidieť. Jde tak